den, já vás vítám u nového vlogu. Myslím si, že u vlogu klasického je asi pro vás celkem nezvyk, že jsem nalíčená, ale je to proto, že za chviličku malinkou, až se tady vykecám s váma, tak vám jdu natáčet video o šatech, převážně šatech, co jsem si koupila v Lidlu. Takže na takovýhle ty videa se snažím být trošičku výraznější než obyčejná už modlaná máma. A tak jsem si říkala, že to rovnou sfouknu, že vám i začnu už nahrávat vlog. Dneska máme už čtvrtek, je to tak? Čtvrtek. Já mám dneska strašně špatnou náladu. Nevím, jestli je to poznat. Cítím se úplně jako duch se cítím, jsem bez energie, taková nějaká smutná bych i řekla a úplně přesně nedokážu popsat tu příčinu. Každopádně tak to je, já myslím, že každý z nás se tak někdy cítí. A já jsem vlastně od pondělí začala přebírat už práci po té kolegyni, kterou budu od června nahrazovat. A jsem z toho zatím taková prostě trošku přešla a končí mi moje půlúvazková pohoda, můj prostor pro to, abych mohla natáčet vám i videa. Takže uvidíme, jak to všechno bude. Já o tom mluvím pořád dokola, ale prostě tak, jak to je. Aneška řeší teď nějaké nepříjemnosti ve škole, nějaký prostě s kamarádkama. A já se přiznám, že vůbec nedokážu nějak jako rozklíčovat, v jaký fázi to je, kdy je potřeba ten zásah toho rodiče a kdy to nechat na těch dětech, aby si to sami nějak vykomunikovali. Ale vzhledem k tomu, že na některé věci se stěžuje opakovaně, a i přesto, že nejsem úplně ta matka, ten řešící typ, co by hned šla řešit, tak asi začnu řešit, protože shodou okolností ta holčička, o který Eliška mluví, je dcera, nevím jestli kamarádky, ale hodně dobrý známý, máme spolu super vztah, nebo já to teda tak beru z mýho pohledu. Takže to asi já musím začít řešit, nějak kusit si vyslechnout tu druhou verzi, protože svojí dceři samozřejmě bezmezně věřím. A věřím tomu, že o nějaké zásadní věci by si nevymýšlela. Zároveň vím, že ona je takový ten typ pohádkářky. Jo, že ona má nějakou skutečnost a vymyslí kolem toho mega příběh. Takže je to hrozně těžký pro mě to ještě takhle rozklíčovat. To jsem vám vlastně do vlogu neřekla, myslím. Měla jsem v úterý nejlepší den, a to proto, že se nám Tomášek dostal do té školky, do které jsme chtěli, k Adámkovi. A ať už to bude jakkoliv, ať už to tam budu zvládat jakkoliv, spolu, nespolu, nevím, ať už to já budu zvládat jakkoliv, tak Eliština škola a školka jsou kousek od sebe. A po mnoha a mnoha letech konečně budeme děti vozit na jedno místo. Zaparkujeme na jednom místě a takhle rozposíláme děti. A o té finanční stránce věci ani nemluvě, protože soukromá školička, kterou jsme platili kolik? 3 roky? 2 roky Adámek? No jak to bylo? 2 roky Adámek a 2 roky Tomášek, tak i když to byla slušná cena, tak to bylo fakt ranec peněz. Takže jsem ráda, že v necelých 4 letech se dostane do státní školky. Ano, taková hruza to u nás je. Takže tohle je skvělá zpráva, mám z toho strašnou radost. Jsem ráda, že všechny moje teorie, jak to udělat, když se tam nedostane, úplně padly. Že jsem to zase úplně zbytečně řešila, úplně zbytečně jsem se tím trápila. Mám z toho strašnou radost a dokonce to bylo vlastně už hned při tom prvním kole. Takže to mělo úplně jasný, teď spousta maminek ještě napnutých, jak to dopadne, jestli v nějakých dalších kolech se jich dítě ještě nedostane. Což my už tohle to máme vyřešený a fakt mám z toho radost. Nevím, kdy s váma ještě budu mluvit. Tenhle týden takhle
face to face svým způsobem. Jedeme na víkend k našim, protože moje mamka měla narozeniny, já jsem tenhle týden měla svátek a v neděli mám narozeniny. Takže to jedeme oslavit. Bohužel samozřejmě má být asi 16 stupňů. Počasí se pořád nemůže rozhodnout, jestli bude pršet nebo ne. A já jsem se tak těšila na grilování, možná slovo grilování z mých úst. Rádoby vegetariánky zní divně, ale miluju grilovanou zeleninu. A opravdu s chutí si dám jenom za čas kuřecí prsa na grilu. Ano, prostě mám to ráda, chudná mi to. Ostatní maso bohužel ne. Takže to se moc těším, budu tam naši, bude tam segra a bude to fajn. Věřím tomu, že si to užijeme. A příští týden pondělí, úterý jedeme na takový, řekněme, team building. Ta manžel si kvůli tomu musela si dovolenou. A já vlastně ten příští týden začínám už na ostro na 80%. No. Tak na mě myslete, držte mi palce, ať to zvládnu. Ať zase moje všechny obavy, které mám, ať jsou prosím zbyteční. Ale samozřejmě nějaký problémy budou, ale věřím tomu, že to prostě zvládnu. Musím to zvládnout. Stojím o tu práci, stojím o tu flexibilitu, takže vždycky je všechno něčím vykoupený. Já se s váma rozloučím pro tuhle chvíli. Vlog určitě bude pokračovat. I když koukám, měla jsem tady zase 7 minut, hrozný. Ale měla jsem toho mnoho na srdci, tak jsem vám to chtěla říct. A já vám jdu ukázat, jdu vám natočit to oblečení. Předpokládám, že to video už jste viděli, to, co teď jdu natáčet, protože ten vlog vydám si, myslím, až někdy, asi příští týden. Tak jo, mějte se krásně zatím a já jdu natáčet. Byla jsem v Pepku koupit leštiny kamarádce nějaký dárky k narozeninám. Tak vám chci ukázat, co jsem koupila. Koupila jsem tady takovouhle plážovou taštičku. Hrozně se mi líbila. Stála 90 korun. Pak jsem koupila takovouhle peněženku mořskou. Ta stála 60. A pak jsem jí koupila takovýhle navlíkání korálku, to mi přijde taková klasika pro holčičky, 50. A pak paní učitelka ve škole říkala, že budou muset mít nějakou pláštěnku na výlet. Tak jsem tam vzala takovouhle za 12 korun prostě nějakou pláštěnku, aby něco měla, když tak, ale nevím, jestli to použijeme. No a protože je dneska deštivý den a řešili jsme ráno deštníky, tak jsem neodolala a koupila jsem tady Elence takovýhle deštník. Myslím si, že asi Adámkovi tady s dinosaurama a Tomáškovi tady s žralokama. Jeden ten deštník stál 50 korun, takže já si myslím, že to je cena víc než hezká. A když byste chtěli nějaký Disney motiv, měli tam Batmana, myslím, a Elzu, tak to už stálo 90, takže jsem prostě brala ty za 50, protože jsem si říkala, na to, aby to za chvíli zničili, stačí úplně za 50. Takže my vyrážíme na víkend, bohužel oslabené, v oslabeném složení. Tomáš k nám onemocněl, takže manžel zůstal s ním doma a my jedeme slavit. Tak se mějte zatím hezky. Jo, budeme slavit. Tak jo. Tak jedem? Jo. Tak kdo pak to tu slaví moje narozeniny? Takhle s popcornem a s limčou, jo? Je to dobrý, Adí? Je to výborný. Adičku? Už se spálil, ale pak. A druhý lepší. Adí, je to dobrý? Radši se bude. Adí, je to dobrý? Ano. Je dobrý popcorn? Ano. Ano? Dobře. Kažte mi nějaký tričky. To! Bom! Dobrý! Dobrý! Pozor, Alenko, a nespadneš na Adámka. Teda, Elej. Ty jsi normálně hadí žena. To je jo. Ale pozor, ať tě nekopne do hlavy.
Dobrý.